Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího videjka tady s Vendou. Čau. Dneska máme takový večerní noční točení, takže tady mám tmu, protože na sebe nechci svítit. Dneska jdeme zabít nubáky. Opět máme něco, kde máme nějaký teďka momentálně teda dřevěný klacek, ne, ale dřevěný meč. A budeme zabít nubáky. Je to vlastně o tom, že jenom zabijeme nubáky. Ale zároveň jsou tady velice zajímavé vajíčka, takže jsem zvědavá v celku na ty pety, které tam budou. No, náravně mi to jako tady sluší. Můžeme se tady pokecat s nějakým čarodějem, ty vogo, do země to os, skipni, nebo nevím. Má to skipni, totálně to s tím skipni a musíš porazit tady ty. Ano, tři. Ale oni se jmenují Nublin. A všimni se těch uší a nosu. Počkej, to si musím tady zastavit. Všimla jsem si, že tam je něco divného. Ježiši Maria, nemají pusu, ale vypadá to fakt divně. Jo, je to ale extrém. Ale to obočí je dobrý. Je to extra divně, no. Ano, povídej. Získáváš z nich furt neustále nový a nový meče. Jo, ano. Nevím, jestli jsi z toho všimla. Ježiš, a furt jsou, ty meče jsou samozřejmě lepší a lepší, jo. A čím víc klikáš, tak samozřejmě tím víc získáváš síly. Jo. Ok. Já jsem teďka momentálně ze spinu dostala vlastně jakoby, a jo, jsem dostala nějaký meč. Nějaký poťáček, co se týče coinů a vlastně nevím, kde ho můžu jako si equipnout a jo, asi v batohu typu. Jo, v batohu, přesně tak. Kouknem se i tady na swordy, ano, získala jsem nějaký lepší, který má už power 3 a je to taková, jako kdybych byla, proč mě to portlo sem, to si jako to mě portlo protože si podle mě udělala quest, jasně to jsem taky totiž portlo. To bylo taky trošku jako děsivý, že jsem nevěděla jako přímo co se děje, ale chápu, no, že já taky chtěj, právě. Jakože, no dobře, jasný. Takže pet se nám, jo, ještě si můžu koupit něco za 75, to rovnou jo, využijeme, koupíme rovnou druhý pet, dobře, zase oranžová kočka, ježiš. Já mám taky, koček, jo. Dostanu nějakou lepru nebo nevím. Ježiš. Jo, ale jako nevypadá to tak špatně, trošku to vypadá jako oranžová liška, než kočka, ale dobrý. A jo, a ještě jedna ještě určitá věc, všimni si u toho daného peta máš vždycky hvězdičku a nějaký daný číslo. Amo, co pokud to je za meč? Pokud to číslo je prostě furt neustále vyšší, tak je to, jako ten pet je prostě lepší. Lepší, tam no, máš je, jasný, mi to. No. Ty vole, čum, hele, tohle je jako špatný meč, jo, ale čum. Ukáž, počkej. Špatný Ježiš, meč, a jo? Ale to fakt divně. To je fakt divný, no, teda, no. Jako nicméně, tady mám lepší. Jo, ten mám taky, no. Že mám porazit nějakých 8 magických noobů, jo. Tak si nezala úkol, to je velice špatný. Tohle nevznáším, tyvko, proč ti to rovnou nemůžu jako equipnout? Já nevím. Jakože, že ti to rovnou ten úkol daj a ne, že ty vogo, ty si tam vždycky musíš jít tak ten vodsaz pro další je. Ale já to zapomínám, no, tak prostě stává se, ale jsem fakt hrozný, ale to doufám, že nejsem jediná, teda doufám, že nejsem jediná, že prostě jsem, no, jsem nemehlo. Jsou tady upgrady, které jsou velice, buď ticha, jsou tady upgrady, které jsou velice, velice drahé, takže to jako na to nemám. A teda tady jsou magical, no, mají teda hezký fráček, nebo respektive mají kápy a klobouk, trošku jak z Harryho Pottera, takový ten mluvící klobouk a no a vlastně tu kápi jak nějaký Superman, jo, ale dobrý. Malinko, jinak teda mě už teda skončil celý tutoriál, když jsem zabil prvního magického nuba a musíme našetřit prosím tě 380 tisíc na to, abychom mohli do další lokace. A musíme porazit nějakýho King Nuba. Nevím, jako kdo chceš sebrat. No. Já jinak tady jsem jako dobrý, teďka mi to ukazuje, že teda já se můžu tady přesunout i teda jako dál, což je Candyland, potřebuji 380 tisíc, ok, tím pádem mi to skončilo. Já jsem si tady na týhletý pumpkiny jsem jí zničila a získala jsem něco, což byly poťák na coiny a pak nějaký krystal a jinak máme i tady jakoby dárečky, škoda, že tady není ještě jako nějaký daily reward, ale to nevadí, aspoň ten dáreček, že ten je fajn. Ty diamanty, ty krystaly ještě nevím teda na co jsou, ale to asi v průběhu podle mě bude třeba nějaký upgrade na nějaký třeba meč nebo něco takového. Tamhle jsou upgradey, si všimni. Jo, tam už jsem byla, já se teďka bavím, že jsem z té pumpkiny, co jsem já zničila, která se vzpomne zase za další 4 hodiny, tak jsem z toho dostala nějaký diamant do backpacku. Jo, takhle, aha, víš, tak to nevím, no. Něco jsme koukám, ty upgradey jsou teda za peníze. Jo, takže, celkem, ale celkem jako drahý, nebo co byly tam, byl tam, byla tam rychlost, to se tak vybavím, určitě nějaký a tak možná, ale já se spíš možná podívám teda na nějaký pety, protože to si budem, už mám skoro
5000 a sice jako nemám ten quest, ale na to jako sere pes a jdeme se podívat teda na dalšího peta. V celku se to jako rýmilo. Rýmovalo. Ježišmarja, další vejce za 6000, tak to počkej. To já tady našetřím 6000 a jdu si koupit teda lepšího peta. Vyplatilo se to? Jak to mám vidět, ještě nemám ty peníze. Aha, sorry, tež tak pardon. Moc rychleji, už mám jo, už tam běžím. Dobře. Už je mám, tak tam můžu běžet. Je to trošku zdlouhavý, ale asi by se dalo možná někam spawnout, což nevím. Ale za 6000 rozhodně možná lepší vajíčka. Jo, ježiš, já jsem dostala rareovou žábu. Žábu může mít až 4 paty. Paty bogo. 4 pety a má to krát 5 power. Takže rozhodně těch 6000 se možná asi obětuje a je lepší si to teda našetřit. Bohužel lepší meč nemám, ale teoreticky nedalo by se to třeba dát nějak jakože pak dohromady. To těžko říct, koukám. Ne, ty je můžeš prodávat prej, ale... Tak to zatím dělat nebudu, nevím. Nebo pak je prodám samozřejmě, až budu být nějaký ty horší víc a tak. Ale jako třeba v té další, možná, když ne, ono většinou jako je, nedají. Když, no uvidíme. Uvidíme, jestli se dostaneme dál, což asi ne. Ale rozhodně je prodám, protože to nechci mít vlastně... teďka jsem mám nějaký růžový nebo fialový cardboard damage a ten má teda 6 power. Já už mám teda meč, který má 15. Dobře, tak já ho na to štěstí nemám. Já si jdu tady pro další. Pro ještě pro info. Ano. Až budeš na spam, tak tam máš prosím tě čestku, jo. Takže si ji otevři, je zadáčo a dostal jsem z toho 15 000. Čivo? Vážně, tady je prostě, že musíš jít ještě po nějaký lávce, aby ses tam dostal. Taky jsi spadla, co? Jo. Ježiš, tady ještě jedna lávka, no tak to si musím taky dát pozor. Chápu, chtěli to mít. Já jsem dostala 3,8, jo, 11,4 taky, ale zase jsem získala nějaký, hele, power boost, to si vezmu, a ještě luck boost, což jsem si dala jenom na 5 minut, za těch 10 minut si zatím dávat nebudu, teleport to mě taky v podstatě nezajímá, a tady si celkem jako ještě zničím tuhle tu pumpkinu, další boost, skvělý. Teďka možná, když už mám 18 000, tak zkusíme teda koupit další 3 pety za těch 6 000, aby se měli, že zase něco lepšího, zároveň aspoň obsadím všechny 4 místa. Dobře, já už teďko jsem si teďko dal teda power boost na 10 minut, takže ty kráso, Maki, já už mám 300 power, jo, no, takhle wow. Ne, 10 000 mám, 11 000 mám nalevo, ano. Ale když kliknu, tak mám 305 plus. Okej, okay. Ježiš, nalevo já mám 2370. Jenom? No. No, zajímavý, že já mám tolik, víš. A tak ono, čím sekáš, tak tím dostáváš lepší. No to jo, to ok, no. Mě už to teda říká další quest, abych získala vlastně tohleto obřího, což ten už má jako 265 tisíc zbátili, ne? Ale dobrý, to zvládneme taky. Není to nic hrozně, jenom prostě sorry za moje klikání. Bohužel auto tady je, ale za Roboxy. Jinak já chci říct, že jak jsi říkala, že 380 tisíc budeme muset získat, že ani nevíš, jestli to dneska stihnem. Já už mám 97. Že já se vůbec ptám, víte co, jako, multisell. Že to jde hrozně rychle teďko pro mě, víš, takhle to jsem chtěl říct. To chápu, já teďka zkouším teda dát pryč ty meče, který já nechci. Já mám nějaký legendární meč, ale je teda hrozně divný. Dobře, tak to se vůbec nevyplatilo. Právě jsem teda dodělala quest, dopůjdu to odevzdat a najednou jsem jenom všiml, že jsem dostala nějaký secret sword, jo. Nějak jsem si na to nekoukala, protože nemám zaplay chat. Ale teďka jsem na to koukala, mám tady dokonce Apex Dual, což ten už mám dvakrát teda. A pak jsem dostala nějaký cards player Česku, což dává 140 power. A já vlastně teďka, když vždycky seknu, tak rovnou dostávám 2000 jakoby power, což mě extrémně jako překvapilo, že jsem na to měla takový štěstí. A dokonce mám i vydělaný peníze teda do další zóny, což je skvělý, takže si to jdem odevzdat a frčíme do nový zóny, vlastně se proletíme jako balónem. Jako v podstatě jo. Tak, my máme teda všechno vem nohy na ramena a utíkej k tomu balónu a jdeme prostě letět dál, že jo. Já už tady na tebe čekám, prosím tě, vajíčko stojí 85 milionů. Prosím. Já jsem taky zíral, jako nechápu, jako co to sakra je, ale uvidíme, kolik budeme dostávat samozřejmě hned z prvních tady, co to je. Jako jo. Prosím tě, jo, jinak. Ale je tady nějaký enchanter. Jo. Jo, tam si dáte to, jo, a na to potřebujete různý ty krystaly. Okej, já jsem získala jenom nějaký modrý, ty tam zrovna nebyly. No nevadí, jdem se tady vzít nějaký teda quest od nějaký
Nevím. To vypadá trochu jako Willy Wonka. Malinko, to asi no, má jako být no. Willy Wonka, protože tohle trošku vypadá jako něco kouzelnické. Ne kouzelnické, no. Ale jako chápem, ty bogo, oni mají 8 milionů. No to mají, ale hlavně všimla si z těch nubáků, jak vypadají. Ježiš, ne. O, aha, počkej, meč má 160 power. Perníček nějaký, ježiš, to je roztomilý. Dělali jste někdy perničky, takhle ozdobovali? Já asi vždycky jenom bílou a nechtěla jsem mi s tím srát. No, nemám moc ráda oddělání perničku na Vánoce, což za chvíli nás to v podstatě čeká, jo? Ale ne... Jo! Mám teda... Jak, no, ten meč je velmi dobrý, jo? Ty ten meč je fakt dobrý. Dostala úplně hrozně a má jenom 75 power. Co? Já jsem teda dostal normální prostě meč. Nějaký úplně jednoduchý má 165 power. Ty já dostal nějaký fakt jako tím pádem extrémně basic, úplně nejhorší, který by patřil do kanálu. Jo, počkej, ten Sour... Jo, ten mám já teďko. Či už ale ten můj meč, vidíš, jak je obří. Jo, počkej, ten jsem teďka asi taky dostala, ten má 165. Dobře, jo. Je lepší a vypadá lépe. Rozumíte, že jo, ten zabereme, že jo? My jich musíme zabít 12, jste zbláznili, ne? Ale dobrý, teď už to jde, jakoby... A no, prostě hold, nám to chvilku bude trvat. Jinak já už si můžu dát taky rebrt, ale dávat si ho nebudu, protože se mi s tím nechce srát. Jako od začátku, chápeme se. S těma petama se fakt jako zbláznili za tu cenu. Pro mě já jako dostávám fakt jako mizerní peníze a prostě jako máš získat prostě, jak máš získat 85 mega. Jako je to hodně hold, pokud chcete, tak podle mě, když tady uděláte všechny questy, tak možná pak na ně budete mít. Možná jenom ale. Jenom možná. Jenom možná, to je pravda, já mám teda necelý, jako 2,5 milionu budu říkat, jo, budem zaokrouhlovat. A teda, je to opravdu náročné, což z těch dvou zatím dostávám jenom ty nejhorší dva, jakoby meče, což jako, oni jsou dobrý, nebo ten druhý je dobrý, ale teda, jako, není to nic moc. Pozadí mají i celkem zajímavou hudbu, díky tomu, že mluvím taky moc neuslyšíte, ale jako, je taková zajímavá, není to úplně ticho. A není to ani taková, že by vás jako nasírala, je to takový lážo, plážo, tam nevím, co tam hrajou, že jo. Lážo, plážo, jinak já jsem si vzpomněl na to, že mám si dát ten rebirth, dej si jaký rebirth, bude to daleko jednodušší potom. No, ale vždyť já ztratím peníze. No a co? A já už mám 3 miliony, no dobře, je fakt, že těch 80 milionů nedám. No dobrá, tady zase od začátku, takže jsem bábovka, která vlastně nikoho ani nezabije. A teďka vlastně mi chybí tak jsem jeli to, proč jsem to nemohla udělat až po tomhletom questu, kdy vlastně už mám zabít jenom toho posledního. Jako je pravda, že teďka už jde jakoby ten pár mnohem rychleji, jo, ale jako jiný mě celkem jako mrzají. Nedivím se ti vůbec, takže ale... Takže asi pravděpodobně, když našetřím ty 2 miliony, tak opět... Jdu si dát rebrat. Já se přiznám, že mě hrozně ten simulátor, ale připomíná nějaký simulátor, který už jsme třeba někdy v minulosti hráli. Jo, je to možný. Ale třeba to někdo prostě vzal a udělal z toho něco jiného, takhle, no, právě s těma nubákama. Jako vůbec bych se nedivila, já teďka lepší meč nemám, takže na ty kašlem a jdeme tady na ty veliký, který už vlastně mají helmu a brnění na svých svalnatých ramenech. Ano, přesně tak. Tamhle dokonce máme i vzadu, vidím dýni, která jako je krásně zelená, ale řekla bych, že bude mít strašně velký HPčka, takže ty asi jako pravděpodobně nebudu teda ničit, což jsem jako fakt nechce. Jinak ty moje boosty už jako už dělali kaput dolů a koukám na to, že už točíme v celku dlouho a sakra mě přijde, že jsme skoro nic neudělali. To je taky pravda, no. Skoro jako by se nikam nedostali, no. Jako jo, no. Mě zajímá, když si teďka dám ty boosty, jo. Tady power boost, jo, já mám jenom power boost. OK. Aspoň ten, tak zničíme tohleto jednoho a zajímá mě, kolik dostaneme vlastně peněz. To bude jako takový ten závěrečný, v podstatě budeme tomu říkat boss, jo, který nám třeba, nebo uvidíme, kolik dostaneme prostě těch peněz, jo. Třeba to bude jako něco lepší, dokonce mám i dáreček, tak ten si ještě taky vezmu. Hele, z tohleto jsme dostali dva ty červený krystaly, který potřebujeme pak na nějaký to vylepšení toho meče, což je skvělý. Ty máš snowboard. No, mám ten mount, jak jsem ti říkal, že jsem nevím, jak jsem to získal. V podstatě dej ten baťůžek a dole vpravo máš koně, mounta a já mám ten cardboard, nevím jak to, že jsem to dostal, jo, ale jo, mám to. Jo, já ho mám taky. Tak si to equipni a dej M-ko a můžeš na tom jezdit. Počkej, nejsem si jistá, jo, ale equip, ale já ho tam M-ko. Ano. Pustý. A já mám nový meč, čiž na něj, já hele. Já mám tež, taky nový meč, 256, já mám takovýhle modrý. Aha, tak já mám meč a ten má prosím tě... Ježišmá, ne, to je špatný. Ten bude mít hodně.
512. Wow, ty máš ještě podle mě tu o třídu vejš, že máš jako epic, když to tak řekneme. Ok, ježiš, 5 minut. Tak tohle se vyplatilo, dávám si rebrtli. Ne, ty vogu, ještě nemůžu, to si já to je prdel, já potřebuji 2 miliony power. Tak nevadí, ale začíná mě to bavit. To je špatný, to tady poslední zase nacházíme nějaký simulátory, který mě jako baví. No, to není moc dobrý. Je, já mám zase jenom ten samý meč, omluvený je 18% tenhle ten. Wow, tak to je dobrý ty vago, víš co, že máš samý koně. No mám no, takže jako co medvědy. Mám dělat? Mám medvědy a vládne jim jedna žába. No nic, si myslím, že bych to tady měla ukončit, protože už se z toho začíná zvrhávat, no divný věci se z toho začínají dělat. My máme na další rebrt, který si rozhodně dám a věřím tomu, že možná se k tomuhle tomu ještě vrátím, protože mě to fakt jako začíná bavit. Takže tak, budete to mít v popisku videa, my se uvidíme u dalšího videa a když tak se můžete podívat na můj Instagram a mějte se fajn. Kus.